Tak. Všichni vás moc zdravím. A dneska bych vám chtěl trošičku vysvětlit úskalí sázení těch melounů, který už jsem vám ukazoval to video předtím. A právě proto, že na to video v tuhle tu dobu hodně lidí kouká, tak jsem se rozhodl vám trošičku pomoct, pokud jste dopadli jako já letos, jak se to nechá ještě všechno zachránit. Chci vám povídat o semínkách, o sázení melounů, jak to udělat, aby to prostě bylo dobře. Samozřejmě spoustu věcí jsem vám řekl už loni, nicméně letos mě potkala taková věc, že koupil jsem si semínka v obchodě, bylo jich tam myslím asi 7 nebo kolik, nevím přesně. 7 si nepamatuju, protože jsem koupil ještě k tomu něco jiného, ale jako nic laceného to nebylo. Myslím si, že bych si za to pořídil určitě nějakého menšího melouna celého už narostlého. A zasadil jsem tak jako vždycky doma, do tepla, pěkně k oknu, že jo, prostě tak, jak to má být. Z těch 7 semínek mi vylezla 1 a po pár dnech 2 sazeníčka. To znamená, že ta klíčovost těch semínek úplně prostě minimální. Jo. Je to úplně, člověk samozřejmě musí zasadit ten melon v určitý měsíc, v určitý prostě čas, tak, aby prostě už na jaře dával sazeničku už samozřejmě předpěstovanou. Když to uděláme v tom dubnu, začátkem dubna, nebo tak prostě jak to vyjde, tak v půlce května po zmrzlých už můžeme krásně sázet. Samozřejmě pokud se to povede tak jako letos, tak sázet nebudeme a budeme prostě jenom, už ztratíme rok, anebo, jak říkám, ještě se nechá trošičku zachránit. Takže, já jsem vám, nebo ukážu vám tady sazeničku, který mi vyrostly z toho celého pytlíčku. Jo, ty už mám tady venku. Vidíte, že prostě je to prostě takovýhle mrňousek, který už mě bude daleko větší. Prostě ta klíčivost je tam prostě hrozně špatná. Takže prostě už jsem ani nechtěl znova si semínka kupovat, protože říkám, dopadne to stejně, budu letos bez melounů. Tak jsem udělal prostě jinou věc. Vzal jsem auto, dojel jsem do marketu, koupil jsem si tam hodně drahýho melouna. Vyndal jsem z něho pecky, nechal jsem je zasušit 3 dny a pak jsem je vzal a zasadil do země. Jak to dopadlo, to vám ukážu za chviličku, až přejdu na to místo, kde to mám. Než to udělám, nebo než tam dojdu, tak ještě vám chci ukázat, jak teď budou ty sazeničky, které mi teda narostly, jak je budu sázet. Tady mám připravený takový záhon, mám rozdělený na půlku, ale to jenom dočasně, protože ty melouny samozřejmě se hodně rozrostou. A dočasně tam mám udělaný z toho důvodu, abych mohl dobře k těm sazeničkám, abych pak mohl je dobře vyplejt, jo, aby mi to tady nezarostlo. Takže normálně jenom takový důleček, podívejte, vyhnojený to je, jo. Takovýhle prostě důleček si tady uhrabu. Pořádně, ale opravdu pořádně, důkladně to proleju. Počkám, až se mi to malinko vsákne. No teď je to 2 dny, tak trošičku pršelo, spíš poprchávalo, takže malinko to nasáklý je. Tak opravdu hodně vody, protože já až tam tu sazeničku zasadím, tak už se jí hodně dlouho nevšimnu, aby jí zalejval. Jo. Oni totiž melouny si samozřejmě mají rádi vodu, mají rádi teplo, ale nemají rádi takový ty, no prostě ve skleníkách, jo, kde je ta vzdušná vlhkost prostě veliká, jo. Mají rádi mokro v zemi, ale pozor, jenom jednou za čas, jo. Ne, aby člověk to zalýval každý den, to by vám uhnil, jo. Tak,
Takže také to nechám. A dojdu vám ukázat, kde mám ty sazeničky a jakou si tam přenesu. Tak koukněte. Tohle to mi vyrostlo z toho melounu koupeného, kde jsem prostě semínka zasušil, nastekal do země, do pařníčku. Jo, vidíte, řada, kolik toho vylezlo, jo? Tadyhle asi možná byly dva nebo tři, nevylezly. Jo, tadyhle možná jeden nevylez, tady taky, ale za pár halířů, no, halířů, no takhle. Ten melon samozřejmě drahej byl teď v tom období, ale jako si říct, že ten poměr je obrovský a že prostě to krásně vyšlo, jo. Takže, další výhoda v tom, když se to takhle zasadí do země přímo, venku, je, že nemusím potom tu rostlinku nechávat zvykat na přímý sluneční svět. Samozřejmě sluníčko by pak ty rostlinky, jakýkoliv, že jo, jsou to rajčata, když jsou předpěstovaný doma, tak to sluníčko potom ze začátku je opravdu takový, že je dokáže spálit a zničit. Takže tady už to prostě nehrozí, tady už ta sazenička je připravená hned od vlastně sklíčení, no je na světle. Takže já vezmu třeba tadyhle tu, budu to dělat jednou rukou, tak abych si to moc neponičil, jo, opatrně, no samozřejmě ta zem tam drží všechna nebude, to jasný, tak, jo, podívejte, kořen až kam vede, jo, tak, já zase vypnu kameru, přenesu si to tam, kam potřebuju. No, jsem na místě, rostlinku teď vezmu, nasadím ji do toho promáčeného. Tak, ani to nebudu nějakým způsobem zbavovat země, nechám to, jak to je. Takový trošičku důleček tady můžeme nechat, protože tam i ta dešťová voda se nám bude líp držet. A když je to dobře prokypřený, tak ta voda se nám krásně vsákne hodně hluboko. Jo? Tak. Těmito způsobem si osázím ten pozemeček, který tady mám připravený. Samozřejmě možná bude lepší, uvidím, kolik mi těch sazeníček vyjde, dávat dvě vedle sebe s tím, že prostě která půjde líp, tu ponechám, která půjde hůř, tak tu vytrhnu a zahodím. Jo, to jenom tak pro takový, abych měl jistotu, že prostě mi tady něco naroste. Jo. Tak, co bych ještě k tomu řekl, no možná jsem to v úvodu povídal, tohleto video dělám jenom proto, že jsem měl takovouhle patálii s tím a taky samozřejmě proto, že teď v tom období na to první video o těch melounech, co jsem vám natáčel, tak hodně lidí kouká, takže říkám, to se vám určitě tohleto hodí. Jo, takže tak no, a je to vysázím, jo, a asi potom s váma to budu jakoby, nebo ukazovat vám, jak se jim daří, jak to roste, prostě čas od času, jo, že vidím nějaký pokrok, co vyrostlo, tak že bych vám to zase ukázal, jak to tady jde. Jo, samozřejmě můžete mi psát, jak se daří vám, jak jste spokojený s tím, když si koupíte sadbu v obchodě, jak vám to všechno roste nebo neroste. Jo, můžeme o tom jenom diskutovat, to je tak jediný, co nám zbývá. No. No, protože samozřejmě víme, že 7 semínek, který nevyrostou, tak to je pro toho, kdo ty semínka dělá a prodává, velký biznis, protože pak člověk jde, koupí si další a ono to dopadne stejně, takže asi tak, no. Tak jo, takže já vám budu držet palce, aby se vám melouny letos vydařily, nevím, jaký bude počasí. Jinak samozřejmě, pokud máte melouny doma předpěstovaný, budete dávat na záhon, tak doporučuju v takovýmhle počasí, jako je dneska, kdy prostě není žádný závratný horko, je pod mrakem, což je ideální právě proto, jak jsem říkal před chviličkou, kvůli tomu sluníčku, že jo, aby ty rostlinky nebyly od toho sluníčka, jak se říká, spálený. No, takže ideálně vysazovat
prostě když je pod mrakem a ty rostlinky se na to líp zvyknou. No jinak sem je pak půjde sluníčko od rána až do večera, takže jsem na to zvědavý, jak to dopadne. Víno máme, takže to jenom na přírodě. Tak jo, mějte se a až bude čas, tak vám zase ukážu, jak mi to tady povyrostlo.